Rasty, tobě se líbí vejškový práce, jo? Zamávej ocasem, jestli se ti líbí vejškový práce. Rasty, no ty jsi pacient. Pojď holu, ty. No pojď, kluku. Dolů pojď. Pojď honem dolů. Tak, no pojď. Pojď dolů. Tak, výborně. A zavolej ho tam. Ty jsi borec, ty jsi pacient. Tak to máme tady takový žihadlo na dřevo. Pejskovo oblíbená hráčka. Rozhledna. Já bych měl přehled. To je vidět, viď, Rasty. Co? Je vidět, jo? Je vidět odsaď. No, paráda. Ale nechce to hlavy. Tak dobrý, jdeme.